Čau, já jsem Klára. Klára Vytisková. Hele, na ulici jsem hrála taky několikrát, to ti řeknu, ale teda já jsem k tomu přišla tak, že můj táta hrával s kapelou na ulici a jezdili na takový velký pouliční festival do Lince. A tam hráli s kapelou a my jsme tam jezdili s rodičem, s mámou vlastně se dívat na toho tátu a poznávali jsme tam různý jiný muzikanty a nakonec jsme tam bydleli u jedné takové rodiny, velký muzikantský, máma malířka, všichni prostě strašně takový jako bohemský life a mě bavilo tohle hraní na ulici a říkala jsem si, to bych chtěla někdy taky. A pak jsem asi 3krát za sebou v Linci na tom festiáku hrála. Mimo to, že jsem hrála i jinde na ulici a to bylo fakt jako prostě prachy do klobouku. Měli jsme tenkrát sebou vypálený desky, prodávali jsme je za 10 €, jako fakt jsme si tam vydělali hrozný peníze, jako na to, že jsme byli studenti, prostě bylo nám 19. Jo. Potkali jsme tam asi 2000 lidí z celého světa, spali jsme tam na madracích v nějaké škole a byly tam hrozný mejdany a hrozný zážitky a fakt tam jako nachytáš spousta kámošů. No. Já jsem hrála s kapelou, která byla jakoby dechovka, ale hráli jsme hip-hop vlastně. A takže samý dechy a já si pamatuju, že jednou jsme byli na nějaký místě, kde nebyli moc lidi a náš, ježiš, teď jako, že neznám nástroje, jako někdo, kdo psal tu vyhlášku, počkej. Ten tubista, jo, tubista, prostě velká tuba, on chudák, tam 30 stupňů, už měl tady takovýto kolečko prostě otlačený. A teď si řekl, že teda musí udělat tu show, takže šel, hnul si na záda a na těch rozpálených kostkách prostě uprostřed toho Lince se jakoby točil na těch zádech jako brouk a do toho hrál ten groove na tu tubu. Jako my jsme z toho byli všichni úplně fascinovaní, protože jednak udržet ten rytmus a do toho ještě dělat tyhle ty jako teátry, tak jako nalákal spousta lidí, to bylo super. Já, když mi bylo 19, tak jsem odjela na 4 měsíce do New Yorku a tam to vlastně byl standard. Tam prostě jsem bydlela v bytě, kam chodil přespávat houslista, který si vydělával tím, že hrál prostě v metru, který jezdilo tam a zpátky a vlastně měl z toho hrozný zážitky. Vždycky nám to večer vykládal, když přišel večer domů. Takže mě mile překvapilo, že po 10 letech, co jsem se vrátila teda z New Yorku, tak se to začalo dít tady taky. A vlastně najednou jdeš po tom centru a máš takový fakt jako dobrý pocit z toho, že všude na tebe hraje hudba a není to prostě rádio, který ti hraje tady z nějakého shopu s oblečením a že to je prostě živě a že se děje ta interakce mezi lidma a umělcema. Takže za mě je na tom absolutně všechno v pořádku a jenom jako víc. Hele, home, to je prostě domácí zboží, to je pro mě osobně strašně niterná deska, protože tam zpívám fakt o věcech, které aktuálně žiju, jako je mateřství, manželství, rodinný stůl. Jsou to témata, které se mě týkají a celý jsem to složila na základě emocí, které jsem si prožila. Takže za každou písničkou je prostě pro mě nějaká story. A tak je to fakt takový můj deníček. Jako já jsem si deníček nikdy nepsala a tady deska. Léto bude divoký, hrajem na festiácích, kde jsou i bazény, takže bude spousta koupání a tak. Já se fakt těším, že si zahrajeme na hezkých místech a budeme třeba na festivalu v Karlových Varech a tak různě. Prostě bude léto. No a pak se zase vrátíme do klubu, kdybychom chtěli jet, nebo určitě pojedeme, jako, že jsme nestihli teď na jaře objet všechny místa, které jsme chtěli, tak pojedeme ještě část moravského turné a taky zabrousíme na Slovensko na podzim. Já vás moc zvu 13. května na akci Praha žije hudbou, jelikož je květen, je potřeba chodit ven, takže pojďte ven. A kopat nemusíte jenom na zahrádce, ale kopat můžete i za hudbu a to já vám doporučuji.